Peki, peki. Hey, do you see the Boom. Double crazy. Double crazy. Listen. Nebudu. Daj, oni si to tam mára. Musíš za beránko. Já radši budu držet, protože je ten telefon, než se leknu. Ukaž si ze strany. Špíčo, a koukej, koukej ze strany. To znamená nechci ty debile. Pohodě. Říká. Pozor za to a bouchnu to kokote. Bum, vole. Máme ten nedavý kraniátor, nebo půjdeš, ne? Už tak půjde. 1, 2, 3, 4. Jo. Co? Co se vybije mobil? Nevybije, to je v pohodě. Dej si na hlavu. To nesmíš mi nastupný, no? Pozor na brýle, sundej brýle. Hej, ty si kretén. Majíš to záda? Ne? Je to škrtí. Michael Jackson. Jo. Fuj. To je ta princezna, to prostě fakt. Jo, jo. A. Ano. Čino video. Kde jsi tu? Ne, se jí tam líbí na hlavě. Bum. Fuj, byla ještě rola. Petrovi pomalu povada. Petrovi pomalu povada. Už nebyl. Na, na. Hej, tak ty si uchyl. Počkej, já to tu slavilo. Palil se. Ale jdeme pes. Co? Co? Zkus to spolkrat. Dělej, spolký. Píče, si pletu. Píče, normálně zoufil, vole. Prskot. No, no, velká.
Chudná ti, je aspoň nahorová. Já se víc, a já tu nákup to přijde nebude. Už mě bolí ruka. No právě moc hodně bylo. To je mé...